Halfarová, to je half, že jo, dalo si o půlku se jenom, halp, já. Správně. Počkej, veličenstvo, ještě veličenstvo, pane králi. Pasovaná na školáka, sláva! Dalším jménem Dominik Domča Holzer. Jak není takový krásný jméno, člověča chybí? Propad. Radostí. Pak tedy přichází JJ, neboli Jiřík Jáchy. JJ, pojď. To je DJ. JJ tančil, když byl dětský den, tak to tady rozjel. To nás taky čeká. No, mamky, nebojte, to jsme pořád na začátku. Jiřík Jáchym, gratulace, polibek, kniha a ještě veličenstvo. Veličenstvo. Pasuj tě na školáka. Výborně, sláva JJovi! No a jako by se nám rodová kniha rozrůstala, nastupuje Nelinka Jáchymová. Hezky. Tak Nelly, nejprve stužka, kterou budeš označena, ta se nesmí do 1. září sundat, jo, ta stuha. A jak si budu plát kličko? Nebudu. Budou plátniny. Knížka a ještě pasování králem. Pasuj tě na školáka. Sláva! Dalším borcem, který se stává skoro dospělákem, je Martinka Jasukevičová. Sláva! Přišla, zatančila, budu školačka. Tak. Marťa dostává taktéž žlutou stužku, tedy zlatou královskou stuhu školáka roku 2016. Martinko, všechno nejde. Počkej, ještě král, člověče, král. V září už to bude školník. Pasuj tě na školáka. Slova! Tak, hele, koho máme? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sněhurko, koho ještě? Pošleme třeba Kubíka Jirsu. Kubolo, hezky. Jakub má podporovatele tady, ano. Kubík má brnění, takže to nejde propíchnout. Přišel v neprůstřelné kamizolce. Jenom bere to vážně, že jo? Když se řekne domácí úkol, tak ho splní. Tak a Kubišta předstoupí před krále, neboť bude pasován. Pasuj tě na školáka. Tak a ještě jednou ten zvuk, ten hezký. To bylo železné rameno. Spravedlnosti promluvilo. A my máme Jiříka Kokšama. S korunou na hlavě. Teda, mistře, jdete pro vás. Tak, jde se pro vás. Nese se stužka. Taky. Halb und halb. Pootočka, ano. Kolik už jich je, co takhle? Jiřík Král mladší. Kde máš maminku? Dostává gratulace, přání všeho nejlepšího, hodně, hlavně to štěstíčko, jo. Hlavně to štěstíčko bylo. Jiříku, ke králi, pokleknout. Pasuj tě na školáka. Sláva! A máme tu skoro dospěláka. No a my jsme za polovinou, přátelé. Přichází dvorní dámy Lucinka Korndorferová. Ahoj, Luco. Nastoupila, no, sebejistě otočila se k davu a čeká, co se bude dít. Proč máš tak dlouhé vlasy? Počkej, rozpustím si vlasy. Gratulace. Lucinka Korndorferová. Buď. Tak my jsme tu větu slyšeli v minulém záznamu. Ona se nemění. Laurinka Krausová. Jo, ta už má i brýle. Ty budeš úplná školačka, ty na to dobře uvidíš. A i zub. To správně, zuby musí lítat. Zuby a netopíři musí lítat.
Teda jenom do 7, pak už je nechte. Tak, Laurínka dostává taktéž ovocnou hodinu, červenou knížku a vstupuje před krále. Pasou tě na obrovskýho školáka. Wow, vidíte, že král je inovační. Jeho proslovy se každým rokem prodlužují. A my tady máme Kamču Křepelkovou. Ne, Kámču Křepelku. Promiň, Kamile, promiň. Neviděl jsem to brnění. Mě zarazil ten rod, ta Křepelka, rozumíte? No. A on je to ten Křepelka. Chlap jak hora. Načarujte to nebe, já jsem na nervy. Kámo Kamil přichází před krále. Onem. Doufám, že budeš aspoň po tátovi chytrej. Tak to bylo pasování Kamila a je tady Rudík Nebeský. Není. Nebeský na nebesích, ano. Pozdravíme Rudu. Rudo, brzo se vyleč a přijď zpátky. Máme tady Kellyho. Ahoj Kelly, rač nastoupit. Dej si ty ten člen té skupiny. Kelly Family. Ne, ty měli delší vlasy. To tady je. Ale zpívali dobře. Ale posunuli to Kelly tady, taky no. zpívá výborně. Řekli už od 4. Tak se vstoupila. Gratulace. Počkej ještě před krále. Kelly, pojď. Podkleknou před krále. Tak školáku, ty budeš největší. Jo, největší školák od 1. září. A přibíhá tatík Pancner.